Míšej to. Pro efekt. Rychle, ať se to točí. A vytáhni tu klobásu. Počkej, já tu najdu. Ty větší klobásky. Zkusím najít nějakou pořádnou, a tady je dobrá klobása. Maso, no. Vzal jsem pro jistotu hudbu. Skrytou. Ještě v tomhle. Co, díku, chceš tam být taky? Ne, dík. Nechci být dokumentován v drogovém pojení. Psycho, no. Tarantula? Jde. Jo, tak to je psycho.